Dobrý den, vážení přátelé. Je čtvrtek, 23. září a jako obvykle začíná monitor už jen proto, že je něco minutu po šesté podvečerní. Dnešní čtvrtek je 266. den roku, takže do ve stranám zbývá už jen 99 dní a dovoleb dokonce jen dnů 15. Dnešní den, tedy 23. září, je jedním z možných dnů podzimní rovnodennosti. Ovšem podzimní rovnodennost, kdy končí astronomické léto a začíná podzim, nastalo včera ve 21 hodin 21 minut, kdy slunce vstoupilo do znamení vach, kdy se střed slunce nachází nad zemským rovníkem, takže rovnoměrně osvětluje obě polokoule. Den je tedy stejně dlouhý jako noc. Dny se budou dále zkracovat až do 21. prosince, na kdy tento rok připadne zimní slunovrat. Tak to by bylo něco k dnešnímu respektive včerejšímu dni a nyní jako obvykle popřejeme vše nejlepším tomu nebo těm, kteří dnes slaví meniny. Dnes má svátek Berta, a tak se na toto křestní jméno podívejme trochu zblízka. Není náhodou, že známá bílá paní z hradu Pernstein se jmenovala Perchta. Bílá totiž byla již dle významu svého jména. Doslova bílou paní se může stát každá žena jménem Perchta nebo Berta. Jejíž jméno je k tomu přímo předurčuje, protože jméno Berta má staročeskou variantu v podobě Perchta, a další mutaci ve jménu Bertina. A původ má jméno německý. Bylo odvozeno ze staroněmeckého slova berat, které se překládá jako zářící, skvostná nebo také skvělá. To by bylo k Bertě. Ale dnes mají svátek Ilina, Lina, Livius, Polixena, pro Krista pána to je dneska na jména úrodný den, takže dále Xantipa, Hostimil, Hostislava, Tekla, Teokleja, Božetěcha a Jimram. Těm už se tak podrobně věnovat nebudeme, ovšem všem popřejeme vše nejlepší k dnešní jmeninám. A navíc ještě přidám toto. Sice nevím, co to znamená, ale v Saudské Arábii je dnes den unifikace. A za připomenutí ještě stojí, že 23. září 1938 byla vyhlášena všeobecná mobilizace československé brané moci. Tak, a začátek máme za sebou, takže se můžeme v klidu ponořit do vod našeho mediálního prostoru. Nejprve se podíváme na skvělé vztahy mezi Evropskou unii a Ruskem. Přichází zima a tak je na čase, i když s křížkem po funuse se ptát volnou parafrází klasika. Přijde zima, přijde mráz. Kam občánku se schováš? No a tak se podívejme na to, jak pak se situace s dodávkou plynu do Evropy vyvíjí. Janina přeložila pro Pokes 24 článek Volba je na vás. Gazprom nechal Evropu, aby se sama rozhodla, zda letos v zimě zmrzne. Tak se na něj podívejme. Gazprom odmítl rezervovat další kapacity pro čerpání plynu přes Ukrajinu. To je důvod k zamyšlení v Kijevě, nejen v Kijevě. Holding si navíc přes Polsko rezervoval jen třetinu kapacity. Gazprom na říjen nezajistil dostatečné kapacity ukrajinského systému přepravy plynu pro tranzit. Ukrajinská strana nabídla v aukci tranzitní kapacitu na další měsíc ve výši až 9,8 milionů metrů krychlových denně přes stanici Sudža a až 5,2 milionů metrů krychlových prostřednictvím stanice Sochranovka. Ale nabídka zůstala bez odezvy. Výsledkem je, že na říjen si ruský koncern vyhradil 31,3 milionu metrů krychlových plynů z navrhovaných 80,19 kubíků na tranzit přes Polsko, tedy necelou třetinu. Na tomto pozadí ceny na plyn v Evropě vyskočily na 900 dolarů za 1000 kubíků plynu. Teď po dokončení stavby plynovodu Nord Stream 2 se Evropská unie musí sama rozhodnout, zda bude pokračovat v politických hrách s takzvaným třetím energetickým balíčkem, nebo zajistí normální fungování evropské ekonomiky, bydlení a komunálních služeb pro příští zimu. Igor Jušov, odborník finanční univerzity pod vládou Ruska, řekl, že odpovědnost za vlastní vytápění je výhradně na samotných Evropanech. Gazprom mlčí, to je jeho informační strategie z hlediska implementace celého severního proudu 2. O pracích na pokládce potrubí také hovořil post factum. Oznámil to až po jeho dokončení. Stejné je to s certifikací. Veškeré zprávy o tom budeme dostávat z Bruselu a Německa. Míč je na straně Evropanů. Vyžívají se v papírování a vše závisí na byrokracii. Gazprom udělal vše, co mohl. Dokončil stavbu Severního proudu 2 a předložil všechny dokumenty k certifikaci, řekl Juškov. Současně, jak zdůrazňuje analytik, Gazprom nehodlá kvůli evropským politickým zájmům přicházet o zisk z prodeje plynu jeho přepravou přes ukrajinskou GTS. Od Gazpromu není třeba očekávat překvapení, je zainteresován v pokládce potrubí chce ukázat, že je potřebné. Gazprom skutečně dodá další objemy prostřednictví Nord Stream 2. Jasně ukazuje, že není připraven plyn pumpovat přes Ukrajinu, kde tranzit přes smlouvy probíhá se zvýšeným tarifem. Gazprom to uvádí jasně. Bude nové potrubí, budou objemy, řekl Juškov. Připomeňme, že společnost záměrně odmítá další objemy exportu, a to navzdory rekordně vysokým cenám v evropských uzlech, které se blíží tisíci dolarů za tisíc kubických metrů plynu. Analytici se domnívají, že ruská společnost tímto dosahuje nezbytných provozních podmínek pro Nord Stream 2, zejména stažení projektu z omezujícího třetího energetického balíčku EU a na Ukrajině jsou znatelně nervózní. Plynárenský průmysl, který čelí hrozbě možné ztráty ruského tranzitu do evropských zemí, se musí transformovat, řekla poradkyně ukrajinského ministra energetiky. Podle ní je velmi pravděpodobné, že Vladimír Putin učiní nebo již učinil rozhodnutí o úplném zastavení tranzitu přes ukrajinské území. Nehledě na ukrajinskou retoriku je jisté, že tranzitní dohoda podepsaná na konci roku 2019 na pět let mezi Ruskem a Ukrajinou bude ze strany Moskvy stoprocentně dodržena. Někteří evropští hráči se mezi tím snaží zaplnit nedostatek plynu na kontinentu, zejména norský Equinor, dříve známý jako Statoil, Spolu s partnery obdržel povolení ke zvýšení vývozu plynu do Evropy z norských polí Troll a Oseberg. Norská vláda schválila zvýšení produkce plynu o 2 miliardy metrů krychlových za fiskální rok, který začíná 1. října. To je však na evropském trhu sotva patrné, což opět naznačuje, že trh s energií nemůže okamžitě pokrýt klesající objemy. Skandinávská země loni vyvezla 112 miliard kubíků plynu, většinou vše do zemí EU, Norský plyn přitom pokrývá až čtvrtinu potřeby plynu v Evropské unii. Největším dodavatelem modrého paliva do Evropy je Gazprom s objemem zhruba 175 miliard metrů krychlových. Skupina 40 poslanců z Polska a pobaltských států se obrátila na Evropskou komisi a požadovala zahájení antimonopolního vyšetřování proti Gazpromu. Není příliš patrné, co chtějí vyšetřit, protože koncern plně plní své závazky vůči evropským kupujícím. A já k tomu mohu jen dodat, že gejům a lesbám, jak u nás, tak v celé Evropě, to určitě nebude vadit, že není čím topit. Těm ziva nebude, jsou dostatečně teplí. Ale co budeme dělat my, normální heterosexuálové? Ale nakonec, co na nás záleží, my jsme podle bruselsko-washingtonských globálně progresivistických měřítek nepřátelé lidstva a tak můžeme klidně zmrznout. Tak co si dáme dál? Třeba toto. Svět se fakt zbláznil a změnil k nepoznání. Jakákoliv lehkost života se vytratila, Lidé se nechali během dvou let obrat o vše, co dosud považovali za přirozené a normální. Paradoxem je, že nejvíce je tato situace patrná v zemích, které bylo možno považovat za nejvyspělejší. Znamená tedy technologický a ekonomický progres výhodu určité směřování k degeneraci? Nebo je to prostě určitý bod zlomu, který čeká každou vůči část civilizace? Není to tak dávno, co se mezi nejoblíbenější místa, na kterých bychom chtěli žít, patřili Austrálie, Nový Zéland, Spojené státy v Zámoří, v Evropě poté Francie, Itálie, možná Německo či Švédsko. Uplynulo pár let, někde se jedná dokonce právě o poslední dva roky a nikdo rozumný, svobodomyslný a informovaný by se do těch zemí dostat nechtěl. Austrálie se stala synonymem covidového apartheidu. I přes minimální výskytné moci je místní obyvatelstvo doslova terorizováno. 36 tisíc Australanů je momentálně mimo svou zemi a je jim znemožněno se vrátit domů ke svým rodinám. Tento obrovský ostrov brání leteckým společnostem ve spojení a pokud snad někdo létá, například Qatar Airlines, pak s natolik zdrcujícími omezeními, že dostat se na palubu letadel je víceméně nemožné, po případě extrémně drahé. Policejní zvůle po příletu připomíná doslova chování gestapa a ani přístup po skončení vězení zvaném karanténa není příliš odlišný. Nový Zéland je stále premiantem v boji s covidem, ovšem některá hysterická opatření se blíží sousední uzavřené Austrálii ta však výrazně v idiocii vede a její vláda jaksi zapomněla, že je lidem volená a k podobným zásahům do lidských svobod nemá mandát. Jediný, kdo ji ho dává, jsou momentálně ozbrojené složky. Čím větší permity v smocí, tím horší dáp. Zdá se, že v Austrálii je pro přijímání do policie stanovena nová norma. Spojené státy jsou dlouhodobě snem mnoha lidí. Pravdou je, že jsou bohaté na přírodní krásy a částečně na kulturu. New York je prosulý modním centrem, nicméně dění v nich i bez covidu připomíná zrcadlové bludiště. K proslulému americkému úsměvu už je pramálo důvodů, takže jej lze považovat pouze za nastavení křivého zrcadla. Navíc vládní panoptikum poukazuje na přesun elit z Bílého domu kam si úplně jinam, Upřímně řečeno, kdyby to bylo na Kvantanámu, bylo by to v pořádku. Když si uvědomíme, že taková kdysi obdivovaná Kalifornie je momentálně mnohem více levicová než Čína či Rusko, je v celku logické, co vychází z hollywoodských ateliérů za osobnosti, které navíc ovlivňují po desetiletí celý svět. Všemu nasazuje korunu nejen místní covidová mafie, vedená Gatesem a Fauciem, ale také hnutí BLM a snaha z desetiny Američanů, což je podíl Afroameričanů v celé populaci, vytvořit utlačovaný národ trpících pod byčem bílých. Do Spojených států už se moc lidí těšit nemůže. Sladká Francie, země vynikající kuchyně nejlepšího vína šarmantních žen s azurovým pobřežím a hnusnými auty, je už napůl chalífát vedený elitářským makronem. Francouz není Australan, je zvyklý často demonstrovat, dlouhodobě volí levici a nedá si sáhnout na pohodlí. Na druhou stranu, když mu nařídí jezdit třicítkou po Paříži, vlastně se ani moc nevzepře a klidně dá hlas starostce, která to zařídila. Francie je krásná pořád, také drahá a hlavně v době nynější dost šílená. Státní šikana z ní udělala policejní stát, kdy se vláda neštítí ničo. Demokracie, svoboda, to už francouzi neznají. Pouze nabubřelost, za kterou se bohužel u mladé generace skrývá ještě neznalost. To ani krásné hory a pobřeží nevylepší. Itálie je dost podobná Francii kam až se nechali Italové vmanipulovat, je s podivem. Místo tažení za návrat Salviniho do vlády se podvolují diktátu vlády a nejsou schopni protestovat natolik důrazně, aby vrátili své zemi hrdost představovanou takovými symboly, jakými byly Ferrari, fotbal, Koloseum, Benátky a třeba Florencie. Němci si volením prozelených stran říkají o obrovský průšvih a přestěhovat se do této země může pouze zamilovaná žena do místního štramáka nebo solidní bázen. Období Merklové bude zapsáno do kroniky černým písmem a jednou bude bráno jako smutné. To Švédsko patřilo k etalonům bezpečnosti sociální silné politiky a – a už je v háji – protože v rámci liberalismu si pustili do země půl milionu přistěhovalců a vše je jinak. Celý tento stav je výsledkem dlouhodobých příprav a dokonale rozvrácené společnosti. Podařilo se proti sobě rozeštvat lidi. Díky tomu vznikla schizofrenní nálada podpořená mediálním divadlem. Strach vnesený mezi lidi způsobil ztrátu instinktů, rozumu a logiky bylo vytvořeno prostředí, v němž se daří největším grázlům schopným zabíjet ve velkém. Neschopnost se v celku snadno vzepřít a postavit úzkému okruhu elit způsobuje další nárůst diktatury. Nyní už nepřemýšlíme o tom, kde bychom dokázali trávit stáří, kde bychom chtěli žít. Místo toho uvažujeme o místech, kam by na nás nedoléhal technologický rozvoj, mediální masáž, a mohli jsme žít alespoň částečně tak, jak bychom si přáli. Ve výše uvedených zemích už není o co stát. Ráje na zemi se během dvou let změnili v peklo. Ale existují ještě místa, kde tomu je jinak. Teď polezu do zelí chvíli s chytrovi, ale co mám dělat, když němečtí zelení propagují na svých předvolebních plakátech Násilnou antifu Antifa je dlouhodobě oporou systému. Jde de facto proti týmž lidem, proti nímž je i sám systém. Narušuje tak demonstrace Pegidy a jiných protimigračních aktivistů, ale i odpůrců covidových restrikcí. To je důvod, proč zatím tato extremistická organizace nebyla zakázána i přesto, že mnohokrát ukázala, že se neštítí fyzických útoků a ničení cizího majetku. To, že si němečtí zelení, kteří si dělají ambice na německé kancelářství, dají na předvolební plakát vše, co současná doba propaguje, najdete na něm rasově smíšený pár neurčitého pohlaví, araba s dítětem i různé atributy zelené politiky, lze očekávat. Ale mimo všeho uvedeného, můžete na obrázku vidět i nepokrytou propagandu Antify, která by musela být pro opakované násilí v právním světě dávno zakázána. Několik dní předtím, než tisíce výtržníků Antify řádili v ulicích Lipska, kde byl při jejich běsnění poničen městský majetek, spustila sekce strany zelených pro berlínskou čtvrť Friedrichshain Kreuzberg reklamu s propagandou Antify. Stylizovaný plakát obsahuje celkově ultralevicovou propagandu, jde například o ženu, která má na hrudi tetování srpu a kladiva, osobu v triku se symbolem vlajky Antify a dveře budovy s nápisem Antifazona. V krajně levicovém značení se také nachází nejnovější podoba vlajky LGBTQ+, Black Life Mother, slovo klíto za hrajícími si dětmi a zpráva, která říká, že domovy patří těm, kteří v nich žijí, což je nepokrytá podpora subkultuře Antify, která nelegálně zabírá budovy. Berlínská čtvrť Friedrich Schein Kreuzberg je nechvalně proslulá s Antify. To vyústilo v roky násilných střetů s policií. 1. května letošního roku bylo zraněno 93 policistů poté, co se Antifa vzbouřila v sousedství a založila několik požárů. Plakát vytvořila německá umělkyně Laura Breilingová pro německou stranu Zelených, která má před nadcházejícími volbami 67 křesel v parlamentu. Německé federální volby v roce 2021 se budou konat v neděli 26. září a zelení mají velmi slušné preference, což co si vypovídá o samotných Němcích. Propaganda Antify přichází ve chvíli, kdy bylo centrum Lipska zdevastováno mnoha aktivisty Antify oblečenými v černém. Skupina pochodovala městem, stavila barikády, zapalovala dýmovnice a zakládala pouliční požáry na barikádách. Když dorazili do alternativní čtvrti Konevic, skupina začala házet lažební kostky na dohlížející policii, banky i policejní stanice. A já si na závěr položím otázku, proč jen já si myslím, že předseda Pirátů Ivan Bartoš patří k sympatizantům Antify? Že bych někde viděl fotku, která to potvrzuje? Ty foťáky. To je ale opravdu zhouba lidstva. Mám před sebou Necenzurujeme .cz, kde uveřejnila zajímavý článek Nikola Bornová pod názvem Jsme ve třetí světové válce. Doba je šílená. Před rokem a půl konečně prasknul dlouho bopnající civilizační vřet, který většina z nás naivně přehlížela a nyní nás překvapivě zavalil páchnoucí hnis nové totality. Dezolátní stav společnosti na vyspělé části planety v posledních 19 měsících má za následek miliony mrtvých, desítky milionů lidí s doživotně poškozeným zdravím, obrovské hospodářské škody, davové hysterie, rozvrácenou soudržnost společnosti a zavádění totalitních pravidel. Znamená to tedy, že už jsme ve válce? Omlouvám se, ale tenhle článek postrádá obvyklý ironický nádech a je trošku depresivní. Poslouchejte na vlastní nebezpečí. Definice války Tady je jednoduchá definice války z Wikipedie. Válka je stav organizovaného násilí mezi dvěma nebo více skupinami lidí. Násilí je ve válce používáno válčícími stranami jako mocenský prostředek k prosazení politických, náboženských, ideologických, ekonomických nebo jiných cílů. Válka je opakem míru. V mezinárodní politice se jedná o extrémní nástroj prosazení cílů vojenskými prostředky a vojenskou silou. K tomu si přidejme definici hybridní války, což je nový druh válečnictví. Hybridní, alternativní či nelineární válka je druh ozbrojeného konfliktu vedeného útočníkem za kombinace konvenčních a nekonvenčních prostředků se synergickým efektem hybridní hrozby, přičemž hlavní roli hrají nevojenské nástroje. Mezi ně patří například psychologické operace, informační válka a propaganda, kybernetické útoky kriminální a teroristické aktivity, ekonomické sankce a další. Vojenské akce útočníka probíhají nepřiznaně, jsou vedeny především nepravidelnými silami a kombinují symetrické a asymetrické způsoby vedení bojových akcí proti celé cílové společnosti. Základním cílem hybridní války je subverze, ta se skládá z těchto etap. Demoralizace cílové společnosti, Následná destabilizace, následné vyvolání krize, následné převzetí kontroly nad cílovou společností vnitřními silami napojenými na útočníka. Taky tam vidíte tu strašidelnou schodu s aktuálním děním. Na začátek je potřeba říci, že aktuální světový konflikt je nestandardní v jedné zásadní věci. Dříve se většina válek vedla mezi jednotlivými státy nebo mocenskými bloky. Aktuální situace je ale jiná v tom, že jsou strany trochu jinak definované a nejsou na první pohled rozpoznatelné. Jde o boj nepřátelské skupiny elitářů, rozmístěné v mocenských strukturách po celém světě proti běžnému civilnímu obyvatelstvu. O tom ale více až na konci článku. Pojďme si vzít definici války krok za krokem, které body definice války aktuálně splňujeme. Organizované násilí a útlak. Od února 2020 spolupracují vlády většiny vyspělých zemí s velkými médii: Big Tech a Big Pharma, korporáty a s řadou zájmových skupin na naprostém potlačení lidských práv právního státu, svobody pohybu a zavedení tzv. totální kontroly nad obyvateli. A to i za pomoci násilí, které je na občany aplikováno mnoha způsoby. Státní moc zajišťuje silové složky v podobě policie a armády, které omezují pohyb obyvatel a fyzicky zastrašují a napadají jakoukoliv opozici. Big Tech společnosti jako Google, YouTube, Facebook, Twitter, Apple a další většinou sídlí ve stejném místě v Kalifornii, tvoří nepřiznaný světový kartel a zajišťují bezprecedentní úroveň cenzury a zastrašování obyvatelstva. Cokoliv narušuje jejich jednostranou propagandu je i hned schováno nebo úplně smazáno. Jediný povolený pohled na současné problémy je díky nim naopak doslova všudy přítomný. Big Pharma zajišťuje obrovské zdroje zisku skrz drahé testy, experimentální vakcíny a další artikl. Jejich nebezpečný experimentální injekční rostok, nesprávně nazývaný vakcína, je vládami využíván jako symbol podřízení se. Aplikuje se v rozporu s jakýmikoliv dosud platnými pravidly lékařské praxe i lékařské etiky. Velká média zajišťují šíření propagandy, pomáhají udržovat paniku, šířit teror a zastrašovat jakoukoliv názorovou opozici pomocí dehonestačních kampaní. Vybrané neziskovky a ovládnuté nadnárodní organizace zajišťují ideologickou podporu a pěšáky, kteří vyhledávají a označují ideologické nepřátele a nepovolené myšlenky. Závěr. Splňuje definici války. Protlačování jasných ideologických a ekonomických cílů. Organizátoři covidové krize zcela jasně říkají, že situace se musí využít k protlačení tzv. green resetu a Green Dealu. Oba tyto ideologické cíle mají zajistit naprosté překopání ekonomického systému, svobody pohybu, svobody rozhodovat o vlastním těle, svobody názoru a možnosti cokoliv vlastnit. Profitovat z toho bude jen malá skupina oligarchů, většinová populace naopak prudce schudne, přijde o svůj majetek a v rámci čtvrté průmyslové revoluce se má stát jen jakousi masou konzumních otroků pod totální kontrolou nadnárodních organizací. Vše je zcela jasně řízeno z jednoho centrálního místa a organizováno přes lidi združující se v organizacích, jako je Světové ekonomické fórum. Aspen Institute a několika dalších. Bohužel se k ním připojila i Světová zdravotnická organizace, kterou přes společnosti Gavi a Bill and Melinda Gates Foundation ekonomicky ovládl miliardář a očkovací fanatik Bill Gates. Závěr splňuje definici války. Použití nevojenských nástrojů teroru už přiznaně probíhající psychologické operace vyvolávající paniku, informační válka, cenzura, propaganda, kybernetické útoky, ekonomické sankce a porušování platných zákonů a dokonce i ústavy státní moci. Paleta prostředků k vynucení naprostého podřízení obyvatel je už teď velmi široká a každým dnem roste. Lidé jsou všemi možnými postupy donucováni k podvolení se a k přijímutí injekce s experimentální látkou od korporátních výrobců Pfizeru, Moderna nebo AstraZeneca, a to i ti, pro které by injekce neměla žádný význam, i kdyby fungovala tak, jak je prezentováno v médiích. To je zdraví lidé a děti. Těm, kteří se teroru podřídí, jsou poskytovány v uvozovkách zelené pasy, které jim umožňují volnější pohyb a vrací malou část odebraných a původně zcela běžných práv. Rozjíždí už se i další připravená fáze teroru. Některé vlády už vydali rozkaz, že nepodvolení lidé bez zeleného pasu musí být vyhozeni z práce. Zatím se to týká pracovních pozic ovládaných státem a zdravotnickým systémem, některých velkých korporátů a nově ve Spojených států i všech firem nad 100 zaměstnanců, což nedávno oznámila skupina loutkářů ovládající naprosto dezorientovaného prezidenta USA Joe Bidena. V Austrálii už se také využívají novodobé koncentrační tábory, říká se jim detenční centra. Kam svážejí lidi s pozitivním PCR testem nikoli nemocné? Další země se tomuto stavu čím dál více blíží: Kanada, Německo, Nový Zéland. Závěr: splňuje definici války. Demoralizace a destabilizace společnosti. Společnost je záměrně udržována pod obrovským tlakem, slouží k tomu omezování svobody pohybu povinné zakrývání tváře a přidušování nesmyslně používanými respirátory, všudy přítomná ikonografie připomínající morovou ránu, všechna média neustále bombardující společnost dezinformačními údaji o počtu nemocných a mrtvých, v médií dostávají prostor psychopaté, šířící poplašné zprávy a tak Součástí demoralizace je i neustálé měnění pravidel, takže jsou všichni udržováni v nejistotě a stresu, nikdo neví, co se zrovna teď smí a nebo nesmí. Teď si vezmeme k ruce pravý prostor, v němž nám Zdeněk Lanz řekne, že je lepší čapí hnízdo na komíně, než piráti na lodi. Kniha z roku 1940 vypráví o Mirkovi, který vstoupí do skautského oddílu, aby ukradl stan pro potřeby své party. Prostředí oddílu ho ale napraví. Vydání z roku 1969 bylo jedinou foglarovkou, kterou jsem ve své dětské knihovničce měl. Po jejím přečtení jsem se scháněl po dalších ale nastupující normalizace stáhla tento druh literatury z prodejních pultů knihkopectví a pokud si dobře pamatuju i z regálů knihoven. A tak jsem si mohl ty další přečíst jen díky výpůjčkám od kamarádů. Že se budou někteří mladší čtenáři divit, proč Foglarovky komunistům tolik vadili. Ale oni nevadili jen komunistům, ale i fašistům. Totalitní režimy totiž nemohou připustit, aby na jejich mladou generaci působil nevhodně, tedy apoliticky, někdo jiný než organizace ke správné výchově mládeže těmito režimy zřízené. A je jedno, zda to byl Komsomol, Hitlerjugend, Rudé Gardy to byla čínská mládežnická organizace v době kulturní revoluce, nebo náš socialistický svaz mládeže jen historické pozadí bylo jiné a represe tu více, tu méně brutální. Někteří lidé, dosud vedoucí minulý boj se stranou, která si slova komunistická nechala ve svém názvu, nevidí, že aktuální totalitní nebezpečí klíčí úplně někde jinde. Zejména mladí, kteří nemají historické zkušenosti a často jsou až neuvěřitelně naivní, Snáze podléhají svodům krásně znějících, ale falešných frází o skvělé budoucnosti. Je až neuvěřitelné, ale pro Evropu minimálně posledního půl druhého století příznačné, že největší nebezpečí, aktuálně v podobě extrémní levice, se šíří opět od našeho severozápadního souseda. Jeho protagonisté to ale v dnešním globalizovaném světě mají o mnoho snažší. Navíc jsou daleko sofistikovanější a rafinovanější než kdysi jejich rudí a hnědí předchůdci. Není proto divu, že zelená jiskřička přeskočila a zažehla extremistický požár i u nás, ovšem přebarvený na černo. Blíží se volby a politické strany a hnutí nám předkládají své programy. Slibují, přemlouvají, ale některé i vyhrožují, Například tím, že pokud nebudeme dělat to, co nám přikážou, snesou se na nás hromy a blesky. Dokonce již vyhlásili nesměřitelný boj oxidu uhličitému. Že není z čeho vybírat že je řada politických subjektů ucházejících se o naši přízeň negativně zatížena minulostí, že by hlas pro některé nadějné a sympatické subjekty mohl propadnout, že je protagonista vládního hnutí ve střetu zájmů a že je vyšetřován orgány činnými v trestním řízení? Ano, to všechno je možné, ale zůstat doma a nevolit? To bychom byli sami proti sobě. Tak zatněme zuby a vzhůru k urnám. A i když na to mnozí voliči jistě již přišli sami, úplně na závěr si přece neodpustím jednu malou myšlenku. Přes všechen současný politický marazmus se domnívám, že je lepší čapí hnízdo na komíně než piráti na lodi. Protože například kniha s názvem pod pirátskou vlajkou mezi povinnými tituly v knihovničkách našich náctiletých by pak mohla být tím nejmenším zlem, které by nás pravděpodobně potkalo. A mimochodem, jen tak na závěr dodám, Přemýšlel jsem o tom, proč se furt jen mluví o pirátech a ne o tom spolku spolu, což je ODS, TOP a Lidovci. Vlastně se to týká i stanu. Piráti mají program a zcela jasné zadání přivést naší zemi do náruče Bruselu co možná nejrychleji, aby mohla být v tom globalistickém svinstvu co nejrychleji rozpuštěna. Ale co ti ostatní? Stánkaři jsou jasní. Ti jsou takový appendix pirátů, že snad ani nestojí za to se jimi zabývat. A pokud by se na ty bukaníry nepověsili, tak po nich ani pes neštěkne. Ovšem u těch zbylých spolu soukmenovců, tam je to tak nějak obdobné, ovšem ti mají pro veřejnost jediný viditelný program Antibabiš. Ten skrytý je obdobný jako u těch pirátů, akorát s mezi zastávkou u Bertíka Posltů a jeho sudeťáků. Máme krátce před volbami a tak se jim trochu věnujme. Mainstreamová média s velkou pompou uvádějí a točí to stále dokola, že člověk v plísni udělal mezi studenty volby na nečisto a zaliká se nadšením, že by je čistě hypoteticky vyhráli piráti. Tak se na to podívejme i jinýma očima, třeba očima Jana Bartoně z pravého prostoru. Titulek zní, studenti volili piráty, ještě že nemají volební právo. Takzvané volby na nečisto ovládly obě opoziční koalice. Pirstan i Spolu získali téměř shodný počet hlasů, 30% a ano zůstalo v poli hluboce poražených. Na prvním místě se umístila koalice Pirátů a Stan, které by volilo 30 studentů. Následuje koalice spolu a na třetím místě by skončilo hnutí Ano. Jako čtvrtí by skončili zelení. Na projektu spolupracovala nezisková organizace Člověk v Tísni, Jeden svět na školách a agentura Kantar. Volební výsledky odevzdalo 312 středních škol. Pokud by, nedej bože, tak to dopadly i volby skutečné, získala by dnešní tzv. demokratická opozice téměř ústavní většinu. Začal by se realizovat program záchrany klimatu, genderové vyváženosti, to jest nadbíhání všem myslitelným formám jiných identifikací než muž a žena, a utrácel by se stejně na nesmyslné projekty podporované Bruselem. Covidem bychom se strašili nadále. V tom si ano, Pirstan a spolu nemají vůbec co vyčítat. Zelenou by dostali všechny Green Dealy, které by v Bruselu vymysleli. Reálné volby tak sice zcela jistě nedopadnou, nicméně stojí za to se nad příčinami volebního výsledku mezi mladými středoškoláky zamyslet. Na prvním místě je v politickém uvažování mladých lidí těsně před plnoletostí patrná revolta. Revolta proti stávajícím pořádkům, a hlasy pro Piráty vůbec nejsou náhodné. Piráty jednak reprezentují mladí lidé, kteří ještě před deseti lety byli sami na prahu dospělosti. Mládí bývá velmi kritické, zavedeným pořádkům a chce všechno dělat jinak a samozřejmě mnohem lépe a spravedlivěji. Obrovskou nevýhodou dnešní nejmladší generace je indoktrinace bludem o změně klimatu činností člověka a to konkrétně spalováním fosilních paliv. Dnešní mladí tomu povětšinou zcela uvěřili a nepochybují o vině lidské civilizace. Jednak se to takto učí ve škole, kde se najde mezi učiteli jen pár odvážlivců, kteří teorii o změně klimatu díky činnosti lidí dokáží podat objektivně jako politicky motivovanou. 21.9. se jednou z hlavních zpráv České televizi v událostech stalo zasedání OSN – Spravodaj České televize ve Spojených státech líčil, jak prezident Joe Biden vyzval všechny národy světa ke spolupráci proti změnám klimatu a proti válce. Jakoby nebyl právě podepsán pakt proti komunistické Číně mezi Spojenými státy Velkou Británií a Austrálií, dokonce celé bruselské vedení Evropské unie se postavilo proti zradě USA a za poníženou Francii. Spravodaj plameně hovořil o novém přístupu Spojených států k OSN po vládě Donalda Trumpa. Zazněla údajně zcela jiná retorika. Tak to jistě. Retorika zazněla přesně podle not, co administrativa pro Bidena připravila a ten ještě číst umí. Jenom se nesmí pouštět do improvizací. Přesto se domnívám, že Trumpovi projevy v OSN byly po stránce faktické mnohem blíže realitě světové politiky, než Bidenovi proklamace o míru a přátelství mezinárody, jako bych slyšel, když si u nás vládnoucí bolševiky na čele s Leoninem Iličem Brežněvem, o kterém se říkalo, není Ilič jako Ilič, s narážkou na to, že se i Lenin jmenoval Ilič. Jestliže světoví politici v čele s Bidenem a dalšími západními představiteli straší nedozírnými následky, pokud nesnížíme produkci kysličníku uhličitého, mladí lidé se mohou naprosto přirozeně obávat budoucnosti. Vždyť oni mají celý život před sebou a díky spalování fosilních paliv nás čekají jen samé katastrofy. To se prostě musí do myšlení mladých lidí promítnout. Rovněž tak i teze o manželství pro homosexuály, to je zastřeno tezí o manželství pro všechny. Jednak to zní lépe a samozřejmě, proč to všem lidem nezajistit, že ano? Je to vlastně naprosto shodná retorika jako někdejší komunistický blud o tom, že v komunismu budou mít všichni nárok na zajištění svých potřeb každému podle jeho potřeb. Jen nebylo tak úplně jasné, jaké že ty potřeby vlastně jsou a které jsou zbytné a které nezbytné. Navíc, protože bolševický systém potopil ekonomiku, byl problém se zajištěním základních potřeb a občas došel i ten toaletní papír. Pak nastupovalo rudé právo. Četl jsem názor jistého politologa, že se výsledky studentského hlasování promítnou do několika let i do výsledků skutečných voleb s tím, jak dnešní náctiletí překročí práh dospělosti – Onen politolog si ale stěžoval, že mladí voliči do 30 let jsou nejvíce nedisciplinovaní a neradí chodí k volbám. Proto se ta změna neděje s takovou rychlostí, jak by si Onen politolog možná přál. K tomu lze dodat ale i druhou stranu mince. Jakmile se totiž člověk dostane do skutečného života a začne vydělávat, musí často své názory dramaticky změnit, musí velmi snížit své požadavky na plat, aby vůbec našel pro sebe vhodné uplatnění. A to se samozřejmě neobejde bez změny politických preferencí. Od 15 let ke 25 letům života je sice jen relativně krátká doba, ale ta bývá doprovázena změnou životních postojů, často vlivem partnerů, které právě v tomto období hledáme i vlivem zaměstnání či dalším studiem. I za tak relativně krátkou dobu si pak člověk říká: Jak já jsem jen mohl být v 15 pro takovou pitomost? Mladí mají právo na své názory i iluze o životě. Pak ale člověk prostě musí dospět a musí se přizpůsobit. Tak totiž funguje lidská společnost od nepaměti. Máme tady 45. minutu dnešního monitoru a jdeme do finále. Dáme si něco z prostředí lidských práv, neziskovek a úřadu ombudsmana. A já pak přidám něco, co lze nazvat nekorektním fejetonem. Co se vám vybaví, když se řekne Amnesty International? Zkuste se nad tím zamyslet. Když se podíváte na jejich webové stránky, tak už v úvodu dostanete záchvat smíchu, protože se dočtete, že Amnesty je dobrovolným apolitickým a nezávislým hnutím. A politickým a nezávislým. Tak určitě. A ten smích vás okamžitě přejde, když se uvědomíte, čím se zabývají a začnete přemýšlet o tom, kdo je platí. Parlamentní listy včera uveřejnili článek pod titulkem Práva Romů? Ne. Křeček smáznul světovou neziskovku. Řekl vše tak si to poslechněte. Ředitelka České odbočky neziskové organizace Amnesty International Linda Sokačová nedávno obvinila veřejného ochránce práv Stanislava Křečka, že neplní své povinnosti. Je dost skandální, když ombudsman ochránce práv odmítá bránit práva některých skupin obyvatel, konkrétně Romů. Řekla Sokačová v ČRO+, ale křeček se podle ní nezajímá ani o práva LGBT lidí. Ombudsman už musel reagovat. Upozornil, že příslušníci menšin mají v České republice úplně stejná práva jako všichni ostatní. A že za něho se žádné iluze o zvláštních právech tvořit nebudou. Přitom si lehce Rýpl do své předchůdkyně Šabatové. Není žádným tajemstvím, že současný ombudsman Stanislav Křeček má řadu kritiků povětšinou z řad těch, kdo naopak měli v oblibě jeho předchůdkyni Anu Šabatovou. Jednou z těch, kdo Křečka kritizují, je ředitelka české pobočky Amnesty International Linda Sokačová. Dříve pracovala ve státní správě, stejně jako Stanislav Křeček se zabývá tematikou bydlení. O současném veřejném ochránci práv mluvila v pořadu osobnost plus v ČRO, když přišla na řadu téma zhoršování situace lidských práv. Sokačová řekla, že má obavy i o Českou republiku. Věci se můžou změnit, takže na to musíme dávat pozor, hlídat to, varovala. Nicméně Česko je podle ní na míle vzdáleno Polsku či Maďarsku. Ale pokud se podíváme na úřad ombudsmana, veřejného ochránce práv, tak tam si myslím, že jsme velice blízko tomu, co se děje v Polsku nebo v Maďarsku, protože je dost skandální, když ombudsman, ochránce práv, odmítá bránit práva některých skupin obyvatel, konkrétně Romů. Ale vyjádřil se třeba i k dalším oblastem, co se týká postavení LGBT a podobně. Stěžovala si ředitelka neziskové organizace. Podle ní pak obavy získávají na konkrétnosti a výsledek je špatný pro všechny. Pokud se ten úřad na to nedívá nějakým prizmatem lidských práv, ale nějakých soukromých názorů, tak se to může obrátit i proti, řekněme, seniorům nebo lidem se zdravotním postižením, pro které hraje tento úřad velkou roli. Myslí si Sokačová. Pokud se na ta práva začneme dívat tímto politickým prizmatem a ne tím odborným, tak se může stát, že budou porušována práva seniorů časem a nikdo se jich nezastane, protože ochránci práv si budou myslet, že to není téma ve společnosti. Varovala ještě před hypotetickým, ovšem nepravděpodobným příkladem, vzhledem k počtu seniorů s volebním právem v populaci. Na její slova v rozhlasu byl Stanislav Křeček už nucen reagovat. Ačkoliv výroky polovzdělaných aktivistů na sociálních sítích nechává z povinnosti bez komentáře. Paní ředitelka významně ohrožuje tímto zcela nekvalifikovaným výrokem zbytky pověsti, které se snad u nás Amnesty International ještě těší, ale bez pochyby i pověst svoji, říká Stanislav Křeček. Dává zřetelně najevo, že netuší, jaké je postavení ombudsmana veřejného ochránce práv podle platných zákonů, a stejně tak netuší, jaká jsou ústavní práva občanů České republiky. Podle naší ústavy jsou si všichni občané rovni, všichni mají stejná práva, a proto nic takového, jako jsou další nějaká zvláštní nebo odlišná práva Romů, která by měl někdo chránit, neexistují právech jsou si romové i neromové rovni, zdůraznil. A na závěr se otřel o neziskové organizace a o svou předchůdkyni. Vím, že mnoho neziskových a dalších organizací zdůvodňuje svoji existenci vytvářením představ o zvláštních právech zvláštních skupin občanů, prohlásil. A dodal, ale touto cestou se instituce veřejného ochránce práv, na rozdíl od minulého období, vydávat nebude. Mně to nedá a musím přidat něco navíc. Přihlaste se, kdo si myslí, že Amnesty International je důvěryhodná organizace. Víte, co dělá? Víte, jak se chová? Říká vám něco jméno David Ondráčka? Říká nebo neříká? Tak jen pro upřesnění, to je přece ten jediný pravdomluvný a křišťálově čistý, jako kdysi Standa. Který byl 12 let šéfem české pobočky téhle pochybné společnosti, financované a řízené Bůh ví kým. Ta společnost, tenhle člověk a ta současná ředitelka jsou důvěrohodní asi tak, jako věštkyně spouťové boudy. Navíc, když se podíváte na to, kdo tam pracuje, přičemž sloveso pracuje, mohu v tomto případě považovat za eufemismus, tak je to samá ženská. Už to samo o sobě je varující. A mě těžko někdo může podezřívat s averze vůči ženám. Ale všimněte si ve všech neziskovkách se v míře větší než malé angažují osoby ženského pohlaví, a z toho mála těch, co mají v dokladech v kolonce sex velké M, můžete s úspěchem pochybovat, protože když se na ně podíváte, tak z nich moc testosteronu nečiší. Tahle Sokačová, která se tak projevovala v tom předcházejícím článku, se honosí vzděláním, které by jí mohl závíjet Einstein, Sokrates a Marie Kiry dohromady, ale ptejme se, kde to své vzdělání získala. Proč jen mám pocit, že se jedná o dalšího parazita placeného z peněz daňových poplatníků? Proč tyhle příživníky stát tak štědře dotuje, Přičemž ve valné většině případů pracují proti zájmům občanů této země. Ovšem, když se podíváme na to, jak vypadá naše vysoké školství, a nejen vysoké, tak se nemůžeme divit tomu, jaké exoty, například tu jmenovanou, chrlí některé vysoké školy, z čehož plyne, že budoucnost seniorů, a to i těch příštích, je neradostná. Zatím marně pátám, čím členové téhle tlupy přispěli do společné klasy. Zatím z ní jenom žijí a k praktickému fungování společnosti jsou naprosto nepoužitelní, o to více však jsou nebezpeční. A generaci současných důchodců, kteří v minulosti něco vybudovali, na rozdíl od těchto parazitů, kteří díky jejich práci mohli vystudovat ty pochybné vysoké školy, považují za obtížný hmyz. Ovšem v českém rozhlase ji uvedli jako osobnost plus. Pakliže je tahle Linda osobností plus, tak to pomalu přestávám nacházet slova. Jen se vrátím o pár slov zpět k tomu, co už zde padlo. Zase ženská. Už jste si také všimli, že v těch neziskovkách, které vytvářejí ty největší zhovadilosti, ale hostejno, jestli jde o migraci či pseudolická práva, Zastávají nejvyšší funkce takzvané ženy. I takové, jako je jistá Lefej či madame smígle skavková, to potvrzují. Ještě, že tahle poslední je jen vegetariánka a neveganka, to by snad bylo ještě horší. Zkrátka, takové ty, co se projevují stylem zachráním svět a to hned. Je to stejně uchvatný pohled. Vzdělané, angažované a tak dále a tak podobně jak jsou nám prezentovány, jen pozitivní hmatatelné výsledky nikde. Kolik asi tou svou činností spotřebovali a tím myslím i náklady na jejich vzdělávání. Inu co říct na závěr. Díky pane Křečku, že na postu, který zastáváte, nepodléháte těm nechutným nátlakovým skupinám, které jsou pro naší společnost naprosto neužitečné, a pokud by státem nebyly dotované, tak jejich zaměstnanci, respektive zaměstnankyně, sedí v Praze v Šerůdském lese u Vilzoňáku, v jedné ruce mají krabičák a v druhé klobouk a žebrají, nep nic neumí, takže by se nikde ničím neuživili. Díky pane Křečku, že na rozdíl od své předchůdkyně jisté a šabatové, jste projevil zdravý rozum a nepodléháte tomu, co nám takové kvazidámy chtějí vnutit, totiž to, že určité skupiny netáhel a nemakačenků a je úplně jedno, kdo jsou a odkud pocházejí, mají jen práva, zatímco slušní a pracovití lidé mají jen povinnosti. A aby si někdo nemyslel, že jsem nesmiřitelným odpůrcem všech neziskovek, tak to uvedu na pravou míru. Jsem zásadním odpůrcem neziskovek, které jakýmkoliv i sebemenším způsobem zasahují do politiky, a navíc se nechají financovat ze zahraničí. A klidně si mě kritizujte. Jak to tak bývá, vše má začátek a také konec. Začátek monitoru byl skoro před hodinou a konec bude za pár minut. Tak si vás ještě dovolím pozvat na předposlední část četby z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova, kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina – která začne ještě dnes po deváté hodině. A ještě jedno upozornění pro vás tu mám. Na pondělí byla plánována poslední část knihy Tomáše Kašpara Očkování, hrozba nebo záchrana. Jenže z programových důvodů muselo dojít ke změně a posunu času jednotlivých pořadů, protože volby jsou za rohem. A tak by tato poslední část mohla začít až po desáté večerní a to si myslím, že je pro značný okruh posluchačů poměrně pozdě, vzhledem k tomu, že sledovanost je vysoká a toto čtení není ukládáno do archivu, Mohli by o něj mnozí přijít, neb i opakování pro všechny nemusí být v daném čase dostupné. Takže poslední díl odložíme na další pondělí, a uslyšíte jej tedy 4. října v obvyklém času. Tak. A tato takzvaná organizační sdělení jsou dnes předposlední. Volby se blíží a tak poslední, co chci říct, řeknu závěrečnou písničkou, samozřejmě jako vždy neúplně celou. A docela by mě zajímalo, co si v tu chvíli ve vztahu k volbám budete myslet vy. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na schledanou zase v pondělí se těší, ovšem až v sedm večer, nebo chcete-li o 19. hodině, Ivan Votava. Na schledanou.